Býval s tím, který mě mýval rád. Dávno to všechno je pryč. Svět svůj mám nadarmo vzpomínkám k duši mé. Těchto pár vět, zdám se silný, víš, tak srdcí mé, hroutí se svět, víš, lásko má, že se dobře mám, je pouhou frází, uvadám jako ten květ, čekám na úsměv tvůj, řekni hned, vrát se mi zpět. Zdeňku, já vás dneska vítám v Národním divadle, je mi ctí. Děkuji, když možná přivítat bych měl spíš já vás. Je to moje domovská scéna tady, takže já vítám vás pěkně. Děkuji, my jsme se dneska sešli všichni s vašimi kolegy proto, aby jsme si povídali o vás, o vaší práci. A začněme rovnou, prozraďte, vy vlastně už léta spolupracujete s agenturou Amfora s panem Petrem Salavou, který pořádá mnoho prestižních akcí. Jak se vám spolupracuje? My se s ním spolupracujeme určitě výborně. My jsme se poznali na 80 Václava Hybše, kde mě Petr tenkrát oslovil, abych vystoupil v Hyberní na jeho vánočním koncertě a stala se z toho krásná tradice. A když jsme založili tady naše uskupení Il Bohemo, tak jsme Petra oslovili s tím, jestli by ho naše práce nezajímala. A teďka s tím spolupracujeme taky. Já ho považuji za velkého profesionála určitě a myslím, že jsme v těch nejlepších rukou. A Zdeňku, představíte nám vaše Il Bohemo? Určitě, takže jedná se o solisty zdejší scény. Tady je Pavel Schwinger, basista, zdejší půlkrabý Filip Mazeto, vedle něho Igor Loškár, já začnu těmi muži. Ten je teda za prvé Slovák, za druhé na domovské scéně v Brně v Janáčkově opeře, ale v Národním divadle hostuje v mnoha titulech, jako je Poprask opeře nebo Láska ke třem pomerančům. A aby jsme nebyli jenom takový hutní operní basisté, tak jsme ještě jako spolupráci pozvali Barboru Řeháčkovou, Barboru Swing, která nám vlastně tak trošku zjemňuje to naše operní halekání. Pavle, prozradíte nám, jaké vy máte Il Bohemo hudební vzory? Nepoužil bych slovo vzory, ale velkou inspirací je pro nás hudební skupina Il Divo a Il Volo. To je vlastně, jsou to hudební kvartety, které vznikly, myslím si, že po vzoru tří tenorů. A co se týká hudebních skladatelů? Tak já myslím, že my hudební skladatele asi nemáme žádného oblíbeného, že tak vybíráme písně podle toho, co se komu líbí, tak to předloží skupině a máme každý právo se vyjádřit, jestli to budeme zpívat nebo ne, ale jen tak jako namátkou, co jsme si jako, na čem jsme se společně domluvili, tak byl Ennio Morricone, Adele, Celine Dion, anebo třeba James Horner, John Williams. A teďka připravujeme krásnou věc od Il Volo právě, která se jmenuje Grande Amore. Je to píseň, která nádherně šlape a myslím si, že se divákům bude moc líbit. Většinou se dávají dohromady tenoři po vzoru hvězdných tří tenorů. A jak fungujete vy? To je jedna část mé otázky. A druhá část, kdo má hlavní slovo tady ve vašem skupině, ve vašem kvartetu? A jak zapojete tady paní Barboru? Tak zaprvé, možná bych si dovolil říct, doba tenorů skončila, na scénu nastupujem my. A já bych se trochu bych odbočil od té otázky, jak jsme vznikli. V podstatě mě oslovil Zdeněk po premiéře Poprasku v opeře. A koncepce byla taková, že to založíme na hlubokých hlasech. No poprvé, když mi poslal noty, tak jsem se na to podíval, říkám, tam bude nějaká chyba, Zdeňku. A ono ne, ten rozsah je tam fakt vysoký, takže co se týče třeba mě, tak zpívám bariton tenor. No a kluci to tam hezky barevně ladí ze spod a Barborka to tam celé zněžňuje, takže koncepce je jasná.
Zdeňko, vy jste asi opravdu sáhl po tom nejlepším, co v Česká republika ve vážné hudbě nabízí. Je tomu tak? Tak řekněme z mého pohledu určitě, no, jako samozřejmě operní zpěv nebo vůbec umění je věc velice subjektivní, ale já za své kolegy naprosto ručím a všech svých kolegů, kteří tady stojí vedle mě, si opravdu vážím a proto jsem je ke spolupráci s Ubohem pozval a proto jsem je oslovil. Pro mě osobně jsou ti nejlepší. Paní Báro, vás už ale diváci ocenili v Národním divadle ohromným potleskem. Při zahájení sezóny, kde jste vystupovali, měli jste z toho radost? No, bylo to naprosto úžasné, jednak i atmosféra byla trošku jiná, protože vlastně všichni jsme zvyklí zpívat večer, kdy nevidíme na obecenstvo a tady to bylo vlastně za bílého dne, takže krásně jsme viděli reakce, viděli jsme obličeje. Mně osobně samotné se stalo, že tam byl nějaký pán, u kterého jsem viděla, že opravdu zaslzel a já jsem se tak napojila na ty emoce, že jsem nebyla schopná skoro ani dospívat písničku. Takže bylo to opravdu strhující, bylo to opravdu krásné. A dojemné. Igore, vy chystáte na velký vánoční koncert v Pražské Hybernii. Na co se může publikum těšit? Takže koncert bude v Hybernii 15. prosince v 11 hodin dopoledne, takže výjimečný čas, aby si to nikdo nemýlil s večerem. No a zazní tam různé žánry přes klasiku, operu, pop, rock, muzikál, uslyšíte všechno, každý si tam najde to své. Takže výjimečný koncert a diváci se budou mít na co těšit. Přesně tak. Čas prožitý ve vaší společnosti nejen rychle utek, ale byl velmi příjemný. Myslíte si, že bych vás nakonec mohla požádat o nějakou skladbu s vašimi krásnými hlasy? Dobře si je zapamatujte, to byly Il Boemo.